M1A1 Carbine, M1A1 karabina, puška pro americký výsadkáře. Tohle je ale Denix. Denix? Vždyť to tak nevypadá. Proč to tak nevypadá? Tak na to se spolu dneska půjdeme podívat. Takže ahoj, já jsem Paratrooper Joey a vítám vás u svého nového videa. Po delší době jsem se rozhodl, že vám sestříhám a ukážu to, jak jsem narouboval M1 karabinu od Denixu do originál sklopný pažby M1A1. Úvodem bych jenom chtěl říct, že to není vůbec sranda, protože Denix asi pravděpodobně dělá svoje karabiny tak, aby nešly zaměňovat pažby do originál pušek a naopak. Takže bylo to trochu trápení, tohle video bude asi trošku rychlejší. Já jsem původně myslel, že ho ani nevydám, protože už je to nějaký čas, co jsem tu úpravu dělal a říkal jsem si, tyjo, to není zbytečný vám to ukazovat, ale zase na jednu stranu jsem si pak řekl, proč ne. Musím říct, že tato úprava fakt není úplně jednoduchá. Je to hodně broušení, na jednu stranu si můžete říct, že to je dost prasácký. A já jsem si říkal, hele sakra, je to Denix, je to prostě fakt vošklivá replika. A říkal jsem si, hele, když mám tu originál pažbu, tak proč do ní prostě nenacpat Denixem, ať to k něčemu vypadá. Ta pažba od toho Denixe na tu karabinu se sklopkou je vážně příšerná. Já jsem si ji teda už hodně upravoval, ale tím, jak jsem to brousil a drhnul jsem to dřevo a zmenšoval jsem ho, aby to mělo aspoň trochu přibližný tvar té originální sklopce, tak jsem pak zjistil, že mě to někde začalo praskat, protože oni to mají udělaný prostě ledabile a je to fakt hnusný. A ta kvalita je ještě hnusnější, takže na použití na reenacting je ta karabina s tou sklopkou, prostě bych se nebál říct, až jako nepoužitelná. Takže jsem se rozhodnul, že jí prostě nacpu do té originál pažby. Samozřejmě jsou tam ještě nějaký detaily, který oko znalce může vidět, jako šroubek tady na natahovací páce, šroubek z vrchu na tom nadpažbí. To jsou ještě detaily, se kterými bych si chtěl do budoucna pohrát, ale jinak, jak můžete vidět, ta karabina je zapažbená originál pažbě a jsem rád, že to tak je, protože když si ji takhle vezmu na nějakou akci, tak se nemusím bát, že se mě ta pažba někde rozpadne, nebo mě něco někde upadne. Prostě je to originál dřevo, je dělaný fakt dobře a hlavně to vypadá naprosto jinak než ten základ od toho Denixu. Jediný, podle čeho teďka vlastně v podstatě poznáme, že to je Denix, tak je to, tady pod tím je nápis Denix. No nic, nebudu teda okecávat a jdem se na to podívat. Tak, nejprve si musíme říct, co my s tím nestřelbyschopným bazmekem od Denixu budeme vlastně dělat. Tady mám Origo pažbu, je to teda nějaký Belgičan nebo Holanďan. Já jsem si ji celou zrepasoval, jak ten kov, tak tu kůži. Mám vlastně novou povrchovou úpravu. Na dřevo jsem nešahal, to jsem nechal původní, to se mi líbilo tak, jak je. Tudíž, tady mám od pažbenýho Denixe. Už na první pohled to vypadá, že by se nám to tam asi mohlo vejít. Tady nám to sedí, ale tady nám to nesedí. Z jednoho prostého důvodu. A to je to, že tady máme tu zadní část, která vlastně nahrazuje ten ořech, který je v
originál pažbě, tak to je jedna část a tělo zbraně je druhá část. DenX pro zjednodušení výroby, samozřejmě jsou to repliky na zeď, to dělá tímhle s tím stylem. Tudíž věc číslo 1, kterou já budu muset udělat, je to, že tady uříznu tenhle ten kus a potom si budu muset pohrát s tím, abych tady udělal takový žlábek, protože originál pažba nebo originál zbraň se do karabinové pažby vkládá tak, že ji dáte takhle pod úhlem, tady vzadu se zacvakne a sklopí dolů. Tudíž asi to bude chtít chvilku nějaký modelařiny a uvidím, co s tím teda vymyslím. Tak, já po nějakým zběžným měření jsem zjistil, že by měl přesně ten výběžek s tím otvorem na šroubek zmizet, aby se mě to tam už nějakým způsobem vešlo. Pak, jak jsem říkal, budu muset ještě domodelovat nějak ten zářez, který tam je do té pažby, do toho vlastně protikusu, který vám ještě tady můžu takhle ukázat. Já jsem z toho sundal vlastně ten krycí plech, takže tady pak budu muset modelovat takovej jakýsi háček z druhé strany, který mě pak zapadne tady do toho ocelového plechu v té pažbě, nebo plechu. On je to nějaký obrobený ocelový kus. Tohle nám upadlo. Hlavně se to nesmí moc přetáhnout, protože ten zinkohliník je úplná kaše, rád praská, takže se na to musí dát hodně velký pozor. Tak, jsem si to tedy takhle začistil, alespoň nějak jednoduše. Vím, že to není asi úplně nic extra, ale to mi nevadí, nebude to stejně vidět. Mně jde jenom o to, aby mi to páslo do té pažby. No, tak já koukám, že ještě budu muset... Tak já, jelikož se tam nemůžu dostat, tak já si ještě musím sundat i ten ocelový kus, který máme v té pažbě. Protože já poněvadž se tam přes něj prostě nedostanu. Tak přes co nám to tady teďka ale nesedí. Aha, nám to nesedí tady. No, tím teda nastává dost velký problém, protože pažbu kvůli tomu upravovat opravdu nechci. A jelikož by to celý mělo jít rozhodně ještě níž. No, já jsem zjistil překážku, že tady ty laple, které jsou vlastně na ten spoušťák, tak mi překážejí do té pažby. A tím, že pažbu mám originál a tohle je jenom smradlavý DenX, tak radši upravím ten spoušťák, pak to tam nějak operativně zadělám třeba epoxidovým lepidlem, nebo tam dám někde nějaký nejtek. To ještě musím vymyslet. Tak musím tyhle ty packy odstranit. Tak. Pokus číslo 2. No, teď už to vypadá daleko líp, i když to ještě pořád není ono. No, teď už to je trošku příjemnější, ale stejně se mi zdá, že je pořád poměrně vysoko. I to nad pažbí mi tady nesedí, je tady takový dost taková velká mezera. Přitom to mám spasovaný na sebe přes tu objímku. Je teda sice denixácká, takže musíme si říct, že to nemusí být jako nic asi přesného. Mně přijde, že by ještě to tělo mohlo jít níž.
Vím, že to je jako dělat z bobku vrtulník, jak se říká, jo, ale přijde mně celkem fajn představa toho, že budu mít fakt hezkou pažbu, originál pažbu na něčem tak ošklivým jako je Denix. To by mě udělalo celkem radost. No, jelikož se nám Denix nechce lehce vzdát, tak budeme muset zase upravovat. Největší problém je v tom, že ono, ač to na první pohled vypadá hodně stejně, tak to stejný fakt není. Jsou tam jiný úhly, jiný hrany a je prostě problém to do té originál pažby nacpat. Nevím, jestli to dělají tak záměrně, jenom aby to na první pohled vypadalo, nebo jestli to dělají prostě tak jenom jako na oko, aby to vypadalo, nebo záměrně, aby prostě třeba do jejich pažeb nešli dát ostrý pušky. Těžko říct, to je jedno, je to Denix, klidně to strápím. No už se to začíná trošičku lepšit. Už to je tady líp vylezlý. Ale ještě koukám, že budu muset zbrousit tady ty hrany. Musím říct, že výhoda toho zinkovlíníku je to, že se to poměrně pěkně obrábí. No, to už vypadá celkem přijatelně. Ale ještě koukám, že ty rohy vyšly úplně. Si ještě uberu. No. Už pak vezmu ještě brusným papírem, takhle jsem to hodně ubral, tak uvidím, co to udělá teď. To vypadá, že budu muset ubírat ještě tady vzadu, protože tady už by nám to celkem dobře sedělo. No, než to budu ubírat, radši to ještě zkusím. No, ale přijde mi to celkem dobrý. Tady už já asi se stejně již nedostanu kvůli dřevu. A to originál dřevo já dávat prostě pryč nebudu. To ať se na mě nikdo nezlobí. No, ale tady ta hnusná mezera. Jo, není. Nevím, čím se to stalo, ale nějak se to vyřešilo. No trošku tady je furt, ale není to už nic tak extra zásadního. No, teď už by mi měla stačit tady udělat ta drážka. Musíme to a uvidíme. Jak říkám, furt je to jenom Denix. No, teď už to vypadá značně přívětivěji. Aha, tady nám to jde vlastně do té drážky, kterou já jsem tady udělal. Takže ta puška by tam měla jít takhle vlastně nasadit do toho dřeva. Nezbývá nám nic jiného, než to zkusit vyzkoušet. Tak, okamžik pravdy. Nic se nám neděje. Tak to není dobrý. Ale
Já budu muset tu drážku udělat ještě hlubší. Tak, já jsem si teda sestavil pažbu. Nám to zase fungovalo. A teď to tam zkusím všecko nějak naládovat. Upřímně řečeno, jsem na to hodně těžce zvědavý. Stalo se tady prostě něco, proč to nejde pořádně vohnout dovnitř do té pažby. Nechápu teda upřímně řečeno co. Ale evidentně si to sedlo. Nevím, přijde mi to takový nějaký. Prostě to tam úplně někde dobře nesedí. Nedokážu teďka fakt už určit proč, protože předtím to nebyl žádný problém, šlo to tam úplně hladce a teď mně přijde, že ta hlaveň tam je úplně prostě strašně jako napružená v tom pažbení. Přitom nechápu proč, tady je všecko v pohodě. Dokonce tady je i trochu nějaká hůle. Upřímně řečeno, vůbec netuším, co se tady stalo. No nic. Prostě asi to takhle bude muset zůstat. A jako filmová divadelní replika to asi zas tak strašný není. Nechám to na vás, co si o tom myslíte. Dejte mě vědět klidně do komentářů. Ale rozhodně to vypadá líp v té originál pažbě, než ten Denix sám o sobě, protože prostě to pažbení, který Denix dělá, je tak strašně hnusný, tady ty skoky, jo, to je opravdu šílenost podle mě. Já jako tohle asi na nějaký reenacting bych řekl, že je to 1000krát lepší než ten Denix sám o sobě. Tady samozřejmě musím vyřešit zase ještě ten šroubek, to nějak vyřešit, asi to tam pravděpodobně zalepím, aby tady vůbec ten šroubek nebyl, ať to k něčemu prostě vypadá. No, takže asi tak. Musím říct, že teďka zpětně, když se na to podívám, tak už bych to nikdy v životě znova nedělal, protože je to fakt strašný porod. Tak jo, já doufám, že se vám tohle video líbilo. Jak jsem mi říkal na začátku, vůbec jsem nevěděl, jestli ho někdy budu vydávat, protože jsem si říkal, že jako to nemá moc kvalitu, ale tak třeba to někoho zajímat bude, zvlášť z řad reenaktorů. Díky moc, že jste tohle video dokoukali až do konce, že se vám video o Denixu, kabátu originál pažby na karabinu se sklopnou pažbou líbilo. Budu moc rád, když mi tady zanecháte nějaký like, někde mě zazdílíte, dáte mi tam i třeba odběr, protože vám musím říct, že se blížíme na 200 odběratelů. Dělá mi to hrozně velkou radost. Byl tam teďka veliký skok, ti odběratelé mi tam teďka opravdu vystřelili. Dělá mi to vážně moc velkou radost, že se vám moje videa líbí
že se na ně koukáte a mě to zase nutí k tomu něco dělat pro vás zajímavého. Strašně mě to baví. Tahle ta tvorba je fakt super a jsem opravdu moc rád, že vás to baví. No, příště asi se zase podíváme k Joeymu do šatníku, mrkneme zase na nějakou další uniformu, trošku si ji rozebereme, řekneme si k tomu nějaký třeba zajímavosti a tak dále a tak dále. A jak už jsem říkal, já se s váma budu těšit u dalšího videa. Takže Paratrooper Joey se s váma loučí.